Programátoři a programátorky, vítám vás u nové série nesoucí název From Zero to Job, ve které se podrobně naučíme programovací jazyk C# bez předešlých znalostí a nebo zkušeností. Na rozdíl od předešlých sérií z GameMakeru se vám zde pokusím, kromě psaní kódu, také graficky vysvětlit to, co zrovna říkám, abyste tomu lépe rozuměli. A vzhledem k tomu, že na toto video se pravděpodobně podívá i někdo, kdo s C# ještě neměl žádnou zkušenost, je proto podstatné část tohoto videa věnovat nejen vysvětlení, co to vlastně C# je, ale i instalací vývojového prostředí, ve kterém můžete následně psát své kódy v C#, a v neposlední řadě se dostaneme i ke kapitole Variables, tedy proměnným v českém jazyce. Co je to vlastně ten C#? No tak jak už jsem řekl, C# je programovací jazyk. Je to programovací jazyk vyvinutý firmou Microsoft, zároveň s platformou .NET Framework, na které běžím. Je to taktéž objektově orientovaný programovací jazyk, neboli OOP, tedy Objective Oriented Programming Language, díky čemuž můžeme vytvářet třídy, objekty, používat polymorfismus, inheraci a je toho tam daleko více, k čemu se ještě dostaneme a co všechno ještě pochopíte. C# můžete využít na vytváření hned několika platform, tedy přesněji věcí programů pro několika platform. Můžete tvářit Windows aplikace, webové aplikace, hry a nebo například mobilní aplikace. Je toho tam opravdu hodně. Každopádně teď se už konečně dostáváme k té instalaci. Na to budeme potřebovat takzvaně Visual Studio. Visual Studio, jak už jsem řekl, je určité IDčko, tedy vývojové prostředí, ve kterém budete moci psát vaše kódy. Jak ho nainstalovat? Zajděte si klasicky na stránku od Microsoftu, odkaz máte když tak v popisku videa, kde budete muset rozkliknout tady to vlevo dole, Visual Studio stáhnout, v angličtině download samozřejmě, ty ostatní věci jsou pro jiné možnosti. Visual Studio Code se používá na psaní webových stránek a Visual Studio Formek asi samo mluví už za sebe. Potom, co si stáhnete Visual Studio, se budete muset prokousat trošičku delší instalací, avšak nakonec vás to ještě pozastaví u takového okýnka, kde se vás to vlastně bude ptát, co chcete všechno nainstalovat. Pro naše tutoriál budeme zatím potřebovat pouze vlevo nahoře kartičku .NET Desktop Development, ve kterým se nám s tím nainstaluje vlastně Windows Formy, konzolové aplikace a VPF, které postupně budeme v této sérii využívat. Každopádně pokud chcete, tak si samozřejmě nainstalujte i něco dalšího, ale to pravděpodobně se k tomu teďkon delší dobu nedostaneme. Potom, co se vám Visual Studio doinstaluje, tak by vám po spuštění měl vyskočit nějaké takovéto okýnko, které vám nabízí, zde samozřejmě nebudete mít nic, tady vy to v podstatě ani nevidíte, vytvořit kód nebo už klonovat předešlý. Každopádně my si vytvoříme nový projekt a zde si budeme moci zvolit, jaký druh projektu budeme vytvářet. Začneme s konzolemi, tady vlastně s konzolí, tady můžeme zvolit, když tak si to můžete vyhledat se nahoře, protože na konzoli je v podstatě všechno nejsnažší vysvětlit. Není tam tolik složitých prvků a můžu začít vysvětlovat látku jako C# takového, než se dostaneme ke komplexnějším věcím, jako jsou funkční aplikace nebo například VPF, které se v dnešní době používají jako programy. Nakonec nás to vyzve ještě k tomu, abychom zvolili název pro naši aplikaci, tudíž já si sem napíšu třeba YouTube tutoriál, abych tušil, o jaký projekt se jedná. Visual Studio sám načetlo, tedy přesně načetlo nám náš projekt a my rovnou vidíme určitou část kódu, které dost pravděpodobně vůbec nerozumíme. Na rovinu vám říkám, že ke všemu se dostaneme a všechno si vysvětlíme, každopádně co teď potřebujeme vědět je to, že kód, který budeme vkládat, se bude vkládat sem. Tedy mezi tyto curly brackets pod static void main, což je hlavní metoda, která se spouští v tomto programu. Jak už jsem říkal, v dnešním videu se zaměříme na proměnné, tedy na to, jak ukládat určité hodnoty do paměti počítačem, procesoru či někam jinam. Než se pustíme do psaní našeho prvního kódu, je podstatné, abychom si vysvětlili alespoň ty proměnné. V opačném případě by si dost pravděpodobně jenom opisovali kód a vlastně netušili do hloubky, proč to děláme. S variables jste se určitě již potkali, tedy většina z vás a obzvlášť ta většina, která kouká na moje jiné videa, kde se variables používají v GameMakeru. Každopádně nenechte se zmýlit, variables jako takové se používají vlastně úplně
všude, jak vždycky v technice, protože je to jenom způsob ukládání jistých hodnot v paměti. Paměť jako taková v počítači představuje jedničky a nuly. Zdá se to teď trochu šílené, každopádně to hned vysvětlíme. Například pokud bychom v paměti chtěli uložit číslo 4, tak jeho binární kód zní nějak takhle. 100. To zní furt divně. Můžeme si představit, že předtím pár nul, aby to vypadalo trošičku více technicky, ale v podstatě je to furt to stejný, akorát teď jsme alokovali více paměti. Tak. Každopádně, co se děje, když třeba máme na počítači uložený obrázek smajlíkem? V tento moment, pokud nebereme v potaz žádné druhy a typy souboru, se každý pixelek ukládá do jednoho velkého souboru, který samozřejmě v paměti určitě označuje nějaký celek. Každopádně při čtení tohoto programu v podstatě přečteme každý pixelek, jeho umístění a jeho barvu. Potom vykreslíme jednoduše celý obraz. Takže když to tak řekneme, tady tenhle pixelek, tenhle té černé barvy, značí RGB 0, protože red, green, blue, tedy červená, zelená a modrá, je momentálně 0 a tak vzniká barva černá. Nevím, jestli to bylo stále dost zřetelné, každopádně teď se posuneme na to, co to znamená C#. C# na rozdíl od některých programovacích jazyků má určité druhy názvy, tedy datové typy proměnných. Jejich klíčová slova vidíte zde vlevo. Máme tu boolean, který zastupuje určitý výrok, který může být buď pravda, anebo lež. Následně jsou tu číselné hodnoty, bez desetinné čárky, které ještě dělíme na další dva druhy, a to jsou ty, které své hodnoty mají pouze kladné, a ty, které půlku své hodnoty přesouvají do minusové strany. Tedy můžete si všimnout, že když 255 rozpůlíme a přesuneme ji na půl tam, tak vznikne toto číslo. Následně zeleně ohraničené tu máme čísla desetinné. Naposledy tu máme char, neboli určitý symbol, ten je oranžový, a i když v paměti se ukládá jako číslo, protože ve skutečnosti je to ASCII číslo z ASCII tabulky, tak my ho vidíme jako například H, dejme tomu. Můžete si schválně vygooglit, jaký ASCII číslo to nese. Každopádně vraťme se zpátky ještě k vysvětlování. Proč tedy musíme znát jednotlivé druhy proměnný, když třeba v Pythonu nebo v jiných jazycích stačí napsat klíčové slovo var? Zde v C# klíčové slovo var zde napsat taky. Tím vlastně vyřešíte to, že neurčíte, jaký druh proměnný to je, a můžete to napsat u kterékoliv, bez ohledu na to, jakou budete tvořit. Ovšem toto řešení se nedoporučuje, protože zaprvé to bude dost nepřehledné ve vašem kódu, nečitelné a není to úplně za nás zdravé pro paměť. Tudíž v tomto návodu vám v podstatě i vysvětlím, kdy a jak co bude použít, a taky vám doporučím, co si zapamatovat. Teďkom pro začátek si zkuste už zapamatovat toto krátké int, které budete používat na normální čísla, jelikož jeho rozsah je od minus 2 miliard až po 2 miliardy, což je dost velký rozsah na to, abyste do něj uložili prakticky kterékoliv číslo. Následně jedno z desetinných čísel, to už je v podstatě jedno na vás, potom boolean, bool, to se podle mě dobře pamatuje, tedy výrok pravdy nebo lži, a následně string, který zde sice napsaný není, ale je to řetězec jednotlivých charů, takže například věta ahoj, jak se máš. Teď se dostaneme konečně k tomu, proč byte má rozsah od 0 do 255 a proč integer daleko větší a proč to vlastně sakra musíme rozlišovat, když je to číslo jako číslo. Jak už jsem říkal, v počítači jsou data uložené v jedničkách a v nulách. Byte zastupuje 8 jedniček anebo 0. Když napíšeme samé jedničky, tedy napsali bychom sem samé jedničky, vznikne číslo 255. Když napíšeme ale třeba číslo... ...00101100, vznikne číslo 44. A vy si teď asi dost pravděpodobně říkáte, jak je to možné. Hned vám to vysvětlím. Binární soustava, tedy binární kód, se čte vždycky zprava doleva. Začneme prvním číslem a jeho následující číslice je dvojnásobek první hodnoty. Tudíž 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 120, 80, 50, 6, 512, 1024. No, znáte to určitě z té hry 2048.
Takhle to prostě hold v počítačích a celkově v technologii funguje. Každopádně, co to znamená furt pro nás, asi nechápete. Nejdřív se musíme ale dostat k tomu, jak jsme vůbec vyčíslili číslo 44 z tohoto kódu. Možná to už vidíte, každopádně pro lepší přehlednost, vždy hodnota čísla se vynásobí s číslem, co je nad ní. Pokud neumíte převádět decimální číslo přímo na binární, tak sem pomyslně vytvořte násobení a všechny tyto výsledky potom mezi sebou sečtěte. Tím pádem, abychom ušetřili všem čas, máme zde číslo 4, číslo 8 a číslo 32. 32 plus 8 je 40 plus 4 dělá krásných 44. No a teď jsme se konečně dostali k tomu, proč je každá proměna jinak velká. Je to z toho důvodu, že paměť jako taková neví, kam jednička nuly patří. To ví až počítač. No a vzhledem k tomu, že paměť není nekonečná a jsme omezení určitou paměti, je potřeba, abychom například číslo 10 neukládali do integeru, který využívá, myslím si, že až 32 jedniček a nul, proto se mu říká integer 32. Byte jich používá 8, tady to vlastně máte napsaný. Long jich například používá 64. Tudíž k čemu alokovat paměť 64 jedniček a nul, když potřebujeme uložit číslo 4, které můžeme uložit do bytu a ušetřit nejen našemu procesoru, ale i naší paměti práci s takovým velkým číslem. Protože pro něj, i když je to číslo 4, to vidí jako obří balík čísel, což my už nevidíme. A přesně na tomhletom jsou stavené proměny. Teď se tedy konečně dostáváme do našeho kódu. Proměnou si můžeme vytvořit tak, že použijeme klíčové slovo, například integer. To je totiž datový typ. Následně použijeme něco, čemu se říká identifier, tedy vlastně v podstatě něco, podle čeho náš integer poznáme. Můžeme to pojmenovat například number. Je podstatné, abyste zvolili vždy název, který dost odpovídá k tomu, k čemu to je. Tudíž například v situaci, kdybychom měli určitý program, který by počítal koláče na trhu, je hloupost pojmenovat proměnou AA, anebo například Apple Count, protože by tomu dost pravděpodobně nikdo nerozuměl. Pokud to samozřejmě pojmenujeme koláč count, nebo jenom koláč nebo count, tak to bude asi už podle názvu jasný, k čemu ta proměna slouží. Tomuto řádku, co jsme teď udělali, se říká deklarace. Deklarace právě umožňuje v počítači vyložit v paměti místo na naši proměnou, podle toho, jaký datový typ jsme zvolili. Pokud chceme číslo nastavit, tedy nastavit mu nějakou hodnotu, napíšeme jeho název, následně rovná se a potom tu hodnotu, kterou tam chceme vložit, například 44. V tomto případě by se samozřejmě vyplatilo použít byte nebo menší proměnou, jak už jste si jistě všimnuli, takže z toho důvodu sem připíšeme pár čtyřek, aby číslo vypadalo daleko lépe. A zde si můžete rovnou všimnout, že nám to hlásí první chybu. Vyjeli jsme totiž s číslem z našich 2 miliard do nevím kolika teďko, nechci to počítat, a rovnou se nás to ptá, jestli nechceme převést číslo na jiný druh. Tudíž nás to varuje, protože to ví, že tohle by fungovat nemohlo. Zde dole naleznete mimochodem lištu všech vašich chyb, které se kdykoliv můžete v podstatě pomocí nich teleportovat v kódu, abyste zjistili, kde to je, a zároveň se vám budou i takhle potrhávat. Já teď umažu pár čtyřek a můžete si všimnout, že jsme se kódu krásně, tedy chyby krásně zbavili. Tomuto řádku se říká inicializace. Je to tedy určité přiřazení hodnoty do paměti, tedy už nějaké proměny, která je tam vytvořena. Každopádně nebojte se, my tento kód můžeme zapsat s nás, a to tak, že umažeme tyto nezbytné věci a zapíšeme to jako jeden řádek. Mám pocit, že jsem to zapomněl zmínit, ale je podstatné v C-Sharpu používat na konci každého výroku, tedy vlastně každého řádku kódu, středník. Ten ukončuje ten řádek a dává najevo, že můžeme psát další věci, aby tomu programovací prostředí rozumělo. Co se týče práce s proměnými, to funguje stejně jako v matematice. Tudíž můžeme například použít nový integer, číslo se může, tentokrát se proměna může jmenovat change, která nám bude měnit naše číslo, nastavíme ji na hodnotu například 4 a dáme opět středník. Nyní můžeme vytvořit finální proměnu, do které se zapíše výsledek matematické funkce, tedy například int result. Ten se bude tedy rovnat ne číslu, ale operací mezi našimi proměnými. Použijeme tedy například number
děleno, ne čtyřem, ale change. Teď jsme momentálně vytvořili novou proměnu, do které se uloží výsledek této matematické operace. Fungují zde operace stejně jako v matematice, tudíž například plus, krát, minus, děleno. Pokud bychom chtěli používat mocniny a složitější operace, k tomu se dostaneme až později. Každopádně pro toto video použijeme pouze například děleno. Vzhledem k tomu, že pracujeme v konzolové aplikaci, budeme potřebovat používat něco, čemu se říká konzole. To dává smysl. Napíšeme tedy konzol a dáme tečku. Tím se dostáváme do objektu, přesně třídy, momentálně je to třída čistě jenom, konzol, ve který jsou skryté metody a další funkce. To vše bude vysvětleno v následujících epizodách této série, takže se nebojte. Co je pro vás podstatné je to, že abychom v konzole mohli něco napsat, použijeme metodu, která se jmenuje WriteLine. Už nám ji to zde napovídá, stejně jako v Google například výsledky. Můžete ani buď nakliknout, tedy dvakrát poklikat, dát Enter, zmáčknout nějakou klávesu, anebo to dopsat ten řádek kódu, jak budete chtít vy. Každopádně, vzhledem k tomu, že to je metoda, která se značí tímto fialovým čtverečkem, 3D čtverečkem, tedy krychlí, je potřebné, abyste vždy psali závorky. Mezi tyto závorky můžeme vložit určitou hodnotu. Zde nám to napovídá, abychom vložili string. String, jak jsme si řekli, jsou nějaké písmenka, nějaké řetězce, nějaké slova. My tam každopádně budeme potřebovat vložit náš výsledek, aby se nám vůbec vypsal, aby jsme věděli, k čemu jsme dospěli. Tudíž napíšeme jednoduše result. V tento moment po spuštění našeho kódu by se měl vypsat toto, co zde vidíme. Každopádně vzhledem k tomu, že většina bude spouštět následně program přes tlačítko spustit, je potřebné si sem ještě napsat console.readkey, který zabrání tomu, aby se program po spuštění vypnul. Tedy vypne se až v momentě, kdy zmáčknete klávesu jakoukoliv vašeho výběru, neboli momentě, kdy dorazí na konec kódu. Zkusíme si náš program spustit. Tak, a jak si můžete všimnout, náš program, tedy naše první aplikace, nám vypsal výsledek naší matematické operace. A v tento moment se zde zastavíme, protože další věci si vysvětlíme do příště. Každopádně úkol pro vás, co můžete už teď udělat, protože už na to máte dostatečné schopnosti, tedy do příště zadání zní. Do příště máte za úkol vytvořit kalkulačku základních matematických operací, tedy na sčítání, odečítání, násobení, dělení, neboť v podstatě to, co jsme si dneska ukázali ve videu, akorát jsme to nějak více nerozebírali. Je to dobrovolný, je to hlavně pro ty, kteří si chtějí zopakovat, co se dneska měl naučit, bez toho, aniž by se museli koukat znovu do videa. Každopádně, kdybyste potřebovali, tak se podívejte, kdybyste něčemu nerozuměli, tak se neváhejte zeptat v komentáři, já vám rád odpovím a vysvětlím vám, co bude třeba. Pokud byste chtěli větší pomoc, tak v popisku videa máte na mě kontakt, jak se sednout spojit, tomu můžete taky využít. No a pokud se vám video líbilo a chcete další díl co nejrychlejc, tak tam neváhejte dát palec. Pokud jste zde znovu a neznáte ještě můj kanál, tak vítejte na kanále, jak si udělat vlastní hru, jak se naučit programovat a mnohem více sérií. Dejte určitě odběr, pokud se vám takové videa líbí a chcete se naučit co nejvíce, nezapomeňte tam dát hlavně zvoneček, protože to je v poslední době fakt podstatný. No a každopádně zatím se mějte hezky a u příštího videa.